Legičky, tenhle song je fakt dobrý, ale u Sabera je fakt hodně špatný, že když vám vlastně kostky a meče změnou barvu a jak nejste zvyklí, tak pak si úplně pletete ty barvy. Prostě změna barvy ke kostiček nebo i mečů mě strašně rozptiluje. A tady vám to vlastně můžu názorně ukázat, jak to budu failit. Teda pokud by se nesoustředil. Povolila šnůrka na ovladači a strašně mě to rozptiluje. Song. To změna barviček, to je nebezpečný.